Kdy je nejlepší čas na sex? Zřejmě se určitě i vy s partnerem nebo s partnerkou občas dostáváte do diskuze toho, kdy by bylo vlastně ideální se pustit do milování, zdali je na to vhodnější večer nebo ráno. Řekneme si, co k tomu říkají vědecké názory a z jakých úhlů pohledu se na tohle téma můžete společně podívat. Existuje vůbec vhodná denní doba pro milování a pro sex? Většina odborníků, pokud odpovídá na tuhle otázku, tak ji dává do souvislosti s hladinami testosteronu. Testosteron vnímáme jako hormon, který umocňuje nebo citlivuje náš vnitřní mozkový systém vůči různým podnětům a různým situacím tak, že se nakonec jeví mnohem více erotické. Takže nedá se říct, že by přímo testosteron způsoboval nadrženost, ale pomáhá k tomu, aby jsme byli nadrženější mnohem více. Řekněme v situacích, které by s námi třeba jindy nehnuly, nebo s přispěním podnětů, které třeba nevnímáme mnohdy jako erotické. Hladina testosteronu obecně u mužů bývá nejvyšší s ránem. Po celonoční syntéze testosteronu mají muži samozřejmě nejenom nejvyšší hladinu tohoto hormonu v krvi, která mimochodem přispívá i k erekci, ale jsou i odpočatí a tak pro muže nezřídka, kdy bývá tou ideální dobou pro milování právě ranní sex, ranní hodiny a ještě samozřejmě s přispěním. Ranní erekce to může být poměrně zajímavá vzpruha i v partnerství, kde třeba s erekcí nebývá ta situace vždy snadná. Pro ženy je ideální dobou pro milování o něco pozdnější dopoledne, a to v čase mezi 8 a 10 hodinou dopoledne. V té době máme nejvyšší hladinu estrogenu a estrogen, kromě toho, že je to jeden z důležitých ženských hormonů, umožňuje ženám mnohem citlivější vnímání podnětů. Takže nám to milování v této denní době přináší mnohem víc potěšení, máme mnohem citlivější systém na vnímání podnětů, které přijímáme od partnera, a proto nám dávají ty doteky a ty zážitky při sexu v této denní době mnohem větší naplnění. Samozřejmě, že je fajn si vyčlenit alespoň jednou týdně dopoledne, někdy mezi brzkým ránem a tou 10 dopoledne, optimálně kolem té 8 hodiny, trochu času na vzájemný partnerský sex, ale ne za podmínek, že vám za dveřmi domů škrábe pes, který se chce dostat dovnitř, nebo vám skáčou po posteli děti, nebo už máte hlavu plnou pracovních povinností a nápadů. Existuje tady ještě nějaký jiný způsob, jak se můžeme podívat na optimální dobu milování v průběhu dne? O tom si něco řekneme více v naší plné verzi Sex Café, kterou najdete na www.sex-cafe.cz. Tam se můžete zaregistrovat a získáte na týden zdarma přístup k celému archivu videí, což je v podstatě už 20 hodin různých informací, video, krátkých programů edukačních, kde najdete spoustu inspirace pro vás, ať už jste samotní nebo s partnery. Můžete samozřejmě podpořit naší akademii v tomto vysílání, v té pravidelné každotýdenní televizi, ve které pro vás připravujeme rady a různé tipy a triky na lepší sex, a zaslat nám 99 korun a získáte tak členství na celé 2 měsíce přímo včetně celého archivu. Pokud nás budete poslouchat dále, tak se budu těšit příští týden zase na viděnou a s vámi ostatními. Děkuji za vaši přízeň a se nyní podíváme na to, která denní doba pro sex by mohla být ještě mnohem vhodnější než to ranní milování, kdy máme sice prima hladiny hormonů, ale to možná není vše, co potřebujeme od sexu a co nás při sexu činí šťastnými.